Vítejte u dalšího videa a řekla jsem si, že bych tentokrát mohla natočit nějaký tutoriál. A když je ten Halloween, nebo aspoň v Americe, to zkrátka přiznejte se, že někdo z vás slaví Halloween. Možná. No tak mě napadl halloweenský tutoriál, jenže já nikdy halloweenský tutoriál nedělala, tak nevím, jak to dopadne. Stínama, co tady mám. A prostě. Čím to se neboj? Ještě, no, to ještě nic není. Není, já vím, no. Ale dobrý, co docela. Ale jak kdybych měla nějakou bílou barvu, tak si to celý takhle to. Ty vypadáš. Takhle vypadat, až umřu. Ne, možná ještě hůř. Já tady to moc stejně jak nepoužívám normálně na líčení, tak to... A tu jsi nějaká rosto, ne? Rost co? Do skladu. No vždyť. Asi jo. Ještě trošku krek bych.